Tady projíždíme regatu, si jezdíme na vodě. První plachtiny v životě. Je to zábava, je to pěkný. No a máme tady teplo a sluníčko. Počasí máme úplně krásný. Začátek října je pohádkový. Úžasná kombinace, slabý vítr, sluníčko, koupání, super. Já se snažím ty lidi vlastně naučit, co na té lodi mají dělat, přesto jak ty plachty máme trimovat, co vlastně, jak máme natáčet provazy na vinče. Snažíme se jim ten jachting co nejjednodušeji vysvětlit, aby příště, když přijdou na moře, aby věděli, co mají dělat, každý na té své pozici. Z mého pohledu je to tak, že všichni sem přijeli jako na pohodu, že si z toho budou dělat srandu a přesně v tu chvíli, kdy se odpálí ta startovní čára, tak všichni začnou hrozně soutěžit. Vždycky je důležitý ten start a samozřejmě rychlost lodě, dobře si zorganizovat tu posádku. Ty kluci si to užívají, jako fungují výborně, my fungujeme jako tým a to je pro nás asi nejdůležitější. Máme nějaké odřené ruce, takové drobnosti, ale nejsou to žádné úrazy. Myslím, že ta atmosféra je jako vyburcovaná mezi sebou, ačkoliv to ze začátku všichni brali, tak jako, že o nic nejde, tak uprostřed toho závodu se to mění jako v totální souboj všech týmů mezi sebou a my si to hrozně užíváme. Bylo to pro mě velký zážitek, byl jsem poprvé na jachtě, jsem moc rád, že jsem se mohl zúčastnit této regaty. De facto všechno pro mě bylo pozitivní, jak závodění, tak návštěvy přístavů, městeček. Je to taková fan regata, při který se utužuje kolektiv a utrpí se spousta úrazů a je u toho velká sranda a vzrušení a napětí a všeho, co k tomu patří. Koupání, potápění, je to prostě velká zábava. Přináší to zkušenosti a hlavně je to výborný team building, jak pro částečně i pro ty kapitány, i pro ty lidi, protože spousta nich potom později potkáváme na moři.